Dobrý den, přátelé. Dneska se nacházíme v Rumburku, v části Dolních Křečan, kde mám pro vás připravenou k prodeji tuto krásnou chatu s úžasným okolím. Pojďte se sami přesvědčit. Dnešní prohlídku máme za sebou. Doufám, že se vám chata líbí tak jako mě. Pokud rádi houbaříte, nebo se jen tak procházíte, nebo se chcete jen projet na kole, tak tady naleznete opravdový klid, protože to okolí je tady skvělý. Těším se na vás na prohlídce a mějte se fajn.